Všechny vás zdravím a vítám v mé kuchyni, vaření s Jančou. Rodina měla velké přání, abych jim upekla buchty z povidly. Takže jsem si zakoupila kelímek povidel a povidla mají 440 gramů. Budu potřebovat čtvrtku másla rozpuštěného, které si rozpustím. Mám připravené dva žloutky do těch buchet, jeden vanilínový cukr, jedno droždí, 400 ml mléka vlažného, v kterém si to droždí rozmíchám. A moučkový cukr mám připravený a trošku sole. Takže do toho mléka si dám nadrobím to droždí a rozmíchám. Celé to droždí v míse mám odváženo 3/4 kila polohrubé mouky. Takže si vezmu to máslo a to si rozpustím. Když jsem si rozmíchala to droždí v mléce a rozpustila máslo, naliji si to do mísy. Přidám si tam 3/4 kila polohrubé mouky, dva žloutky, jednu lžíci moučkového cukru, jeden sáček vanilínového cukru. Rozpuštěné máslo. A půlku lžičky zarovnané sole. Takhle jak to mám, si dám vyhnětat. Kdo nemá hnětač, tak musí hezky ručně. O to víc má víc práce. Když mám těsto hezky vyhnětené, tak jsem si bochánek přendala tady do té mísy, protože mi to v té míse dobře kyne. Nasypu trošičku mouky navrch. Přehodím utěrku a dám na hodinu kynout na teplé místo. Když mi těsto udělalo takovouhle velikánskou čepici a vykynulo, tak si vál trošičku podsypu hezky moukou. Vyklopím si těsto na plochu. Těsto si rozválím. Asi tak na 3 cm vysoké, aby bylo. Když jsem si rozválela vlastně přes celou tu plochu to těsto, tak pomocí rádílka si udělám čtverce. Ten, kdo nechce čtverečky, může si to hezky vykrájet i skleničkou nebo hrníčkem. No a takovýhle hezký čtverečky nebo obdélníčky.
toho udělám. Je, teď jsem si do vás bouchla, tak to se vám omlouvám. A když to mám takhle hezky připravené, tak na každý ten čtverček si dám lžičku povidel. Ty povidla by mi měly vyjít na celou tu plochu, na všechny ty buchty. Když mám povidla na všech těch čtverečkách, tak si je začnu hezky zabalovat, udělám si z toho hezké měšečky nebo měšce. Hezky si to takhle zabalím. S těstem se opravdu velmi dobře pracuje, takže hezky zabalit, aby mi povidla ze spodu nevytekla, a naskládám na vymazaný a vysypaný plech moukou. Když mám buchty na plechu hezky vyskládané, tak jsem si nalila do skleničky trošku oleje a každou tu buchtičku si potřu olejem. Až to budu mít potřené olejem, tak dám péct na 180 stupňů půl hodiny až 3/4 hodiny, ale přesně jak dlouho budou v troubě, vám řeknu, až se dopečou. Tak buchty jsou dopečený. V troubě jsem je měla půl hodiny na 180 stupňů. No a takovýchto buchet, povidlové buchty, vlastně mám 26 takovýchhle kousků. Je to plný velký plech a buchty mě zhruba vyšly na 82 korun. Povidlové buchty. 3/4 kila polohrubé mouky 10 korun, 2 žloutky. Počítala jsem samozřejmě celá vajíčka 6 korun, 400 ml mléka 6 korun, 1 lžíce moučkového cukru a vanilinový cukr jsem počítala 4 koruny, 1 celé droždí 3 koruny, 1/4 másla rozpuštěného 8 korun a nejdražší z toho byly povidla, která jsem zakoupila v krámě. Povidla měly 440 gramů a stály 45 korun. Takže zhruba mě buchty vyšly na 82 korun. Já se s vámi loučím a doporučuji tyto buchty upéct, protože jsou hodně takové měkké a velmi dobré. Takže vám je doporučuji. Loučím se s vámi, mějte se moc hezky a mějte se hlavně dobře. Ahoj!